Takže pokračujeme prakticky na tom tréninku, abyste viděli, jak to všechno vypadá. Pustíme si vlažnou vodičku. Ups. To je čistá voda, to jenom tam žádný zázrak nehledejte. Tak, voda. A tady jsou ty. Teď. A cukr. A normálně do full. No, potom do střepu. A druhej. To je vody. Jo? Tak, abyste viděli. Jo? Tady je edge. Vidíte, že jsem ho nasypal před chvíli, než jsem budel na trénink. Rozpustnost. Jo? To je bublinky, jenom to je jasný. Jo? Žádný problém. Jo? A tady jsou cukříky. Tady jsou cukříky čistý, jo? Jak jsem říkal, palatinoza, maltodextrin. Tak, teď se přesune vedle. Tak. A tady do sebe dám rozkružen. Ten jsem po cestě nedal, protože tady byl za chvilku, jel jsem autem. Takže otázka 5 minut. Takže. Jo, pozor, ještě upozorním, je tam jiná odměrka, jo? Tohle je skoro 40 gramová odměrka, jo? Takže já si dávám tak půlku, ať to vidíte, půlku celou do pusy. Zapiju to vodou. A žádný problém. Žádný prášek vedle, že by se někdo dusil. Je to o zvyku. Jak bylo napsáno dneska na fóru, že někdo prostě má problém tu jednu lahvinku prakticky vypít. Já s ní nemám prostě žádný problém. Jo, vůbec. Takže takhle. Takže na trénink. A dole za tréninku za chvíli si dáme ty BCAčka a další věci.